tady na stage. A jo, a odkud jste k nám přijeli? Třeba já jsem Honza z Valmezy. Jo, super město, dobrý kluby, dobrý skatepark, jo. A máte nějaké koníčky? Cože? Koníčky, no, vidíte tady nějaké koníčky? Já mám třeba hodně koníčků. Já mám třeba všechno. Třeba na kole jezdím pravidelně, na koníčka jezdím pravidelně. Vyšel byste pak třeba na kafe nebo tak? Jako já? Ne, vy radši ne. Nejste na mě dost hezký, víte? Já to nerozumím prostě. Jako já. Jo. Pardon, já už mám jako slavný. My jsme moc slavný, tak to musíte chápat. Ale já bych vás chtěl, bych teďka zakládáme novou paprikovou farmu. Tak jako bych tam tak jako hodil, tam jako doprostřed, jo. Jo, to už tak jako, to je ta profesní deformace. Ale rádi předvedli to naše číslo, jako ty superstar, aby jsme byli a nás tady združují vlastně. Náš čas je zlatý, prostě nejde. No prostě máte volné podium. Tak už začněte, prosím, prosím. Ať už to máme zase. Nejdeme, my jsme hvězdy. Takže můžeme? Já dám to, vodička. Kdybych zrovna nebyl ten singárem, co bych byl, kdybych zrovna nebyl já na Cimrman bych byl, cestoval bych celý den a říkal bych jen, tady jsem byl, tam jsem byl, tady jsem byl, tam jsem byl. Karel Gott by jsem byl, seděl bych celý den a zpíval si jen. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Tady jsem byl, tady jsem byl, tady jsem byl. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Tady jsem byl, tady jsem byl. David rád bych byl. Pijen seděl a pijen pil.